vydržte. Moment. Počkejte, vydržte. Ty vole, mladý nadržený ve stříbrných plavkách. Ale tady je napsáno asi cíl. Ale tady je napsáno asi cíl, ne? Tak chlapci, připravit na start. Tak, pozor. Usain Bolt ke startu. Připravit. Pozor. Dobrý, to si ještě nevíme, veď? Pojď, ale. Ale pokud, dobrý. Vyhle má někdo za ptáča, tak Fakt, já bych se nás mal, ty vole, kdyby škobrtnul, ty vole, a předřel se tady, ty vole, jak Aida. Tak jsou závody. Prosím vás, znova. Teď půjdeme do bloku. Teď půjdeme do bloku. Ale ty vole, srdce, já jsem vám prosím, nevíc. Ať vole, hlavně tady. Půjdeme do bloku. Do bloku, vole, jako bolt. Jako bolt. Jako bolt. Připravit. Pozor. Start. A co? A co, jako jsem černý, tak jako jsem, co? No řekni, řekni. Ano, a tady dámy a pánové, máme vítěze dnešního závodu, Usain Bolt, ano, opět dokázal na klepandě, že jeho světový rekord je právě doložený. Děkuji.